Hello everybody, welcome back. V dnešní lekci se společně podíváme na jedny z nejužitečnějších anglických idiomů. Když to slyšíte, tak si asi spousta z vás řekne, co to vlastně ty idiomy jsou. Jsou to vlastně v češtině bychom řekli taková přirovnání nebo pořekadla. Používání idiomů v angličtině určitě není to nejpodstatnější částí, jsou tam důležitější věci, kterých se musíme jako student angličtiny naučit. Nicméně tím, že začnete idiomy používat a začnete je vkládat do svých anglických vět, tím se vlastně celková úroveň vašeho jazyka trošičku zvedne a budete znít více jako English Native Speakers. Prvním idiomem, na který se dneska podíváme, je idiom beat around the bush. Do češtiny bychom ho přirovnali k něčemu, co říkáme chodit kolem horké kaše. Takže tento idiom použijeme v situacích, kdy se nám nechce k něčemu vyjádřit, nebo kdy se někdo nechce k něčemu vyjádřit, nechce nám říct pravdu, takže to obchází různými otázkami, různým vysvětlováním, prostě chodí kolem horké kaše. Teď se podíváme na pár příkladů, jak tenhle idiom v angličtině použít, protože to je nejlepší způsob, jak si ho zapamatovat a jak si ujasnit, kdy se správně používá. Číslo jedna. Don't beat around the bush and tell me frankly what you think of my idea. Why can't you get straight to the point instead of beating around the bush? Druhý z idiomů, na který se dneska podíváme, je tento. Spill the beans. V češtině bychom to přirovnali k něčemu jako prozradit tajemství. To znamená, když někomu vyzradíme něco, co mělo zůstat tajemství, anebo bychom to mohli opačně použít, když chceme po někom, aby nám něco vyzradil. Takže idiom spill the beans. Tom yesterday spilled the beans about their planned trip. Nebo bychom naopak mohli říct, hey, come on, spill the beans, I want to know what happened. Dalším idiomem, který se používá velice často a v překladu bychom si mohli myslet, že někomu vyhrožujeme, ale naopak, není to tak, je idiom break a leg, což vlastně v překladu znamená, nebo my bychom v češtině použili, zlom vás. Stejně tak v angličtině oni vlastně používají něco podobného, pouze tam mají nohu. Takže break a leg je, když chceme někomu popřát štěstí, nebo když někomu držíme palce při zkouškách, do nějakého nového pracovního interview a podobně. Break a leg, zlom vás, držím palce. Mohli bychom například říct, oh, you have an exam tomorrow, break a leg. Další idiom, velice užitečný, používáme i v češtině dost často, speak of the devil. A v češtině bych to řekla asi nejspíš my o vlku. Takže situace, kdy mluvíme o někom a on se najednou z ničeho nic zjeví. Takže my o vlku a vlk za humny. Takže když mluvíme o někom a ten člověk vstoupí třeba do místnosti. Tak, pojďme se podívat na příklady. Oh, did you hear what happened to Mary today? Oh, speak of the devil, there she is. Takže Mary zrovna přišla, protože my jsme se o ní bavili a tady ona je. Takže speak of the devil. I hope our teacher doesn't come today. Oh, speak of the devil, there he is. Takže jsme si přáli, aby náš učitel dneska nepřišel, ale boom, tady je, tady přichází. Dalším idiomem, na který se dneska podíváme, je idiom, který v češtině úplně není až takovým pořekadlem nebo takovým přirovnáním. A je to, když chceme někomu říct vydrž. Vydrž, počkej, vydrž to, něco se zlepší. V angličtině bychom použili idiom na tuhle situaci a ten je hang in there. Hang in there, jako zůstaň tam viset, kdybychom to překládali do češtiny. Tak, pojďme se zase podívat na pár příkladů. I know you want to quit, but please, hang in there.
things will get better soon. Chápu, že chceš skončit, ale vydrž, věci se za chviličku srovnají, dělej se lepšími, takže vydrž, vydrž tam. Další idiom, miss the boat, a v češtině je to přesně tak, jako ujel vlak, ujel ti vlak. Takže když něco promeškáme, promeškáme nějakou příležitost, promeškáme něčí nabídku, prostě něco nám ujede před nosem doslova. Takže miss the boat. Pojďme se zase podívat na příklady. He missed the boat when he didn't apply for that job. Ztratil příležitost dostat tu práci, protože o ní nezažádal. He missed the boat. If you don't pay attention in class, you'll miss the boat and you'll do really bad in your exams. Takže když nebudeš dávat pozor v hodinách, ujede ti vlak a špatně se ti budou dělat zkoušky. Tak, poslední idiom dneska, na který se podíváme, je něco pobrat. Mentálně něco pobrat, něco pochopit. Anglicky tenhle idiom zní wrap your head around something. Nebo také se často vyskytuje wrap your mind about something. Takže omotat kolem něčeho hlavu nebo mysl. Něco pobrat, něco pochopit. Pojďme se zase ukázat pár příkladů. I just couldn't wrap my head around what had happened. Absolutně nedokážu pochopit, co se stalo. Kate is willing to pay so much money for her new handbag. I just can't wrap my head around it. Kate si chce obviously koupit nějakou drahou kabelku a já to prostě nedokážu pochopit. Jak za ní může platit tolik peněz? Nebo jak za ní může chtít zaplatit tolik peněz? Tak, to bylo všechno, co se týče anglických idiomů, na které jsme se dneska podívali. Jich si samozřejmě strašně moc a určitě si v budoucnu ukážeme a představíme i další. Jedno pravidlo, brát to tak, jak to je. Nepřekládat slovíčko od slova a naučit se ten idiom používat jako celek a tím se vám vlastně usnadní celá ta cesta k jejich využití. Tak jo, děkuju moc, mějte se fajn, bye bye, see you next time. Chcete se naučit více anglických idiomů, slovních spojení, gramatických zákonitostí a proniknout do podstaty praktické angličtiny? Přidejte se do našeho online klubu English Spot Premium, kde se na vás těší lektorky Bára, Andrea a Rebeka. A navíc s námi můžete vyzkoušet první měsíc úplně zdarma. A teď už stačí kliknout jen na odkaz dole pod videem. See you there!